Hluboko mezi stromy se prý dějí věci, které nemají racionální vysvětlení. Lidé tu viděli podivné postavy, záhadná světla a někteří se odtud už nikdy nevrátili. Branišovský les. Toto místo, známé také jako les Bor, přitahuje milovníky záhad i odvážlivce hledající paranormální jevy. Jeho pověst je tak temná, že se o něm mluví jako o jednom z nejstrašidelnějších míst v České republice. Příběhy, které se v tomto lese vyprávějí, nejsou pro slabé povahy. Ale co se skrývá za jeho tajemnou aurou? Mezi nejděsivější legendy patří příběh o černém muži. Svědci popisují vysokou postavu zahalenou v temném plášti, bez tváře, která se pohybuje mezi stromy. Prý přináší nevysvětlitelnou úzkost a v některých případech i fyzické problémy. Jedna z legend vypráví o skupině mladých lidí, kteří se rozhodli přenocovat v lese. Zpočátku šlo o nevinnou výpravu, smích, praskání ohně a tiché zvuky nočního lesa. Pak však přišla ta chvíle. Někdo si všiml pohybu mezi stromy. Černá silueta, nehybná, pozorující. V tu chvíli vše stichlo, jako by se celý les přestal hýbat. Jeden z nich se pokusil promluvit, ale hlas mu uvízl v krku. Pak se silueta začala blížit. Neběžela, nešla, ale najednou byla blíž, jako by se posunula mezi stromy v jediném mžiku. Panika se šířila skupinou. Všichni viděli to stejné. Někteří se dali na útěk, jiní zůstali stát, paralyzovaní děsem. Od té noci je pronásledovaly děsivé sny a některé z nich začaly trápit podivné zdravotní potíže. Do lesa už se nikdo z nich neodvážil vrátit. Místní obyvatelé věří, že černý muž není jen obyčejným přízrakem. Je to strážce lesa, který se zjevuje nezvaným hostům jako varování a chrání klid lesa. Je černý muž skutečný? Nebo je to jen legenda, která má odradit od vstupu do lesa? Dalším fenoménem spojeným s Branišovským lesem jsou záhadná světla. Svědci těchto jevů popisují malé zářící koule nebo podivné paprsky světla, které vyvstanou z ničeho nic a stejně rychle zmizí. Ať už se člověk pokusí přiblížit, nebo je sleduje jen z dálky, zmizí beze stopy. Nad těmito světly se dodnes vedou dohady. Někteří je považují za duchy zemřelých, nebo za energii spojenou s tragédiemi odehrávajícími se v lese. Jiní se domnívají, že mohou být spojená s bývalou vojenskou základnou v blízkosti lesa, jejíž temná historie zůstává zahalena tajemstvím. Vzpomínkou na něco nevysvětlitelného je vyprávění Lucie, která se s kamarádkou vypravila na večerní procházku do lesa. Byla už tma, když mezi stromy zahlédli zářící kouli, která se pomalu pohybovala kolem nich. Lucie s kamarádkou se přiblížili, ale než stihli cokoliv udělat, koule zmizela. Jakoby se náhle vytratila, aniž zanechala jakoukoliv stopu. Světla prý mají zvláštní schopnost pohybovat se mezi větvemi, jakoby tančila. Jakoby měla vlastní vůli. Co tato světla znamenají? Jde o jednu z největších záhad Branišovského lesa, která se dosud nikomu nepodařila rozluštit. Branišovský les není jen místem záhadných světel a podivných úkazů. Je to také místo, kde se ztrácí lidé. Někteří návštěvníci se nikdy nevrátili domů. A jejich zmizení, stejně jako jejich osud, zůstává dodnes záhadou. Příběhy o těchto ztracených jsou často spojeny s podivnými okolnostmi. Lidé prý ztratili orientaci i během dne, nebo měli pocit, že je něco táhne hlouběji do lesa. Temná energie místa dokáže prý zmást lidskou mysl a změnit vnímání reality. Zmizení, která se v Branišovském lese stala, zůstávají zahalena tajemstvím. Je to jen otázka náhody, nebo je zatím něco, co si nedokážeme vysvětlit? Na území Branišovského lesa se v 19. století nacházel vojenský prostor se střelnicí. Pojmenování Santa Lucia byl pozůstatek po italských vojácích, kteří sloužili v Českých Budějovicích. Některé legendy naznačují, že docházelo k paranormálním jevům, které se staly osudnými italskému vojákovi na hlídce. Podle jedné pověsti voják spatřil podivné stvoření mezi stromy a vydal se za ním, aby zajistil bezpečí prostoru. Místní obyvatelé vyprávějí, že jeho tělo bylo nalezeno bez známek života
a vojenští lékaři nedokázali určit příčinu smrti. Případ tak zůstal neobjasněný. Otázkou ale zůstává, jestli není spis vojáka jen pečlivě utajován ve vojenském archivu. Traduje se, že jeho duch prý dodnes bloudí lesem a děsí každého, kdo se přiblíží k místu bývalého strážního domku. Branišovský les skrývá nevyřešené záhady a temné legendy, které zanechávají strach a nezodpovězené otázky. Co všechno se v jeho hlubinách ještě skrývá? To zjistíte v našem dalším videu. Nezapomeňte nám napsat do komentářů svůj názor na Branišovský les. Odvážili byste se do něj vstoupit?